Tatra 8x8. To jak ty, když zamykáš auto. Jo, prdele. A vůbec je průč. Ty chci dát do fáma. Počít prdel. To se dá do mýho fáva. No, tam opravdu Jestli to se dá do mýho jo, auta. zapadně to všichni, tak co pá, už vlastně se mnou tím mě nevyfuká do prdele, to je moje auto jako. Lidu docela kotlik. Až mě vyfuknou, ale... Já mám človíčka, který má na starosti jmenované modely, tak představte, že mám pryčejch na svého trošku a paka, chtěl bych vás pozvat na jeho dům, hlavní bráně, jak se do Depa, kde máme tady u nás... Nebo škvítek, když měl ze stavby zrovna. Je tam ohraničený Ten předek má takový... vlastně modely v měřítku 1:6 a 1:3. Příští rok. Benzinový motory jezdí na To jo. a opravdu Tak to, že on nemá hlavně ten druhý. kdybyste chtěli nějaký informace, Nechci závody, Nechtěl Nechci. Nechci tě, pičku, nechci. On si připlatil. pokud byste se rozhodli, Mám dost. modelu, své stopy, tyhle ty oblasti, Ale delej. můžete nás vlastně, říkám, tadyhle byla dodávka, jsou na nich napsaný sádro kartony, a paka, takže tam nás najdete a veškerý dotazy vám rádi odpovíme. Jo, mám ho studený, úplně jsem ho přemá spí, hlavně to Děkujeme, studí. určitě potom děláme nějaký další rozhovor a řekneme si... Nepochvalen. To je hezký mandle. Řekneme trošku později, malinko nás takže já jsem se na chvíličku odbočím, vy můžete jezdit v jednotlivých sekcích, nebo jezdit můžete vykoukat. Jde mu to. Tak, každopádně, ještě jednou, pokud jste přišli, jsme vám hezký sportovní zážitek na prvním závodě mistrovství České republiky Track Trialu. Říkám, že se sportoval už vlastně každá se neslyší. Asi ne, no. No to kolo, to pak má měsíc. To má, veď? Jo, jo. Dobrý. Asi ne. Jako, ale jezdí to tady ženská, jo. Je o něco menší než Týna. To jsou zhruba stejná. Helena, ale tohle to mu dává. A vyjde někdo do té jámy? Pak jdem tamhle, pak jdem tamhle. Tam to vypadá taky docela solidně. Zebru, počkáme na zebru a pak půjdem tam, jasně. Po zebře půjdem tam. A po to je svoboda. Svoboda je tam. Jo. Takže to pojede tam, No, to jsou speciále. Mě zajímavé, jestli se někdo dostane do té vody. Přesně plejná. Tady. Na. A dej mu. Podvozku. Minule, oni jsme stáli takhle přímo před náma byla žurnál. Já teďka ty kola proti tobě. Co? Luxus. Nebo už skončil. Nemusí zajet až dolů, že jo? Sejmeší. To nevidíš, jo, Sejme. A ještě zlomí. Kolem závodu nemají planky, jo. Docházej. Už myslíš, že tady chodí tam ten týpek s tím kladívkem. To budou volat do druhého závodu, jak to jenom. Můžou no, akorát jim odečítají body. Strany určitě. Jim budou
Tím budu odečítat ty, budu volat do dřevozávodu, tím přivezu plaňky, dochází. Rychlá spotřeba. Neboj! O, ty nemáš trauma. Když si jak jsem vlastně, a vím, že to auto je daleko, tak se mě spočítám. Pávem by to šlo, vole. Ale má jaký písí kolo, ty vole. Nemá, to je slavný, jo. By se vyhrabal. To první nemá. Oni má všechny poduštěný, čo? Zadní má jak moc. A zadní má trochu mnogo. To už ho nebavilo. Je pumpička. Fiš. Ale vzadu, taky tomu dává koušek. Že by šel na vodu. Bude, každopádně. Ještě tady neprojel. Tady taky neprojel. Tady nemusí, tady. Bude sem možná. Bude couvat sem a jo. Nebude, úplně do vody. Musí projet ještě nebo podle. popředu tady tudy pojede. Jsem si chce to otočit a pojede popředu. Že má to vykloubený výsledka? Ne, nemá. Pať. Vodičku, že by. To vypadá to zajímavě teda. Tak co? On má na každou překážku nějaký čas, jako jinak podle... Ne, za celou sekci. Domluvej se, tak viděla. Podle těch posunků tamhle. Ještě má tamhle, já mu kterou neprojel, že jo? Další si projel na startu. Manitou. 2 minutů. Tam na tom taky dávají docela sodíčku. Čum. Ještě nedává.